prostorách Třebíčské zadní synagogy na slavnostním zahájení výstavy večvorkových prací, které představují nebo jsou inspirovány okny synagog. Výstava textilních obrazů na podporu židovských památek byla zahájena v zadní synagoze. Nese název Pečvorková okna synagog, který napovídá, co mohou zhlédnout návštěvníci, pokud zadní synagogu navštíví do 19. srpna tohoto roku. Příležitostí bude třeba festival Šamajim nebo připomínka 20. výročí zápisu zdejších památek na seznam UNESCO. Hudba, nabídnutá klavíristkou Ivanou Šumpelovou a houslistou Jakubem Lojdou, dokonale pohladila duše návštěvníků.